To bude takhle špinkat. Celou dobu je proti mně a pak řekne, že s ním můžu počítat, ale... Co to je za chcíplotinu tady? Co to je za chcíplotinu? Haló? Tak to nezajímá vůbec. Baďouši? Baďouši? Pojď mi rád pát. Pojď mi rád pát. Dej mě pát. No dej mě pát. Dej mě pát. No nemám tam nic dobrýho. No nemám nic dobrýho. Vypad. Kde se ti nejlíp telefonuje? Pacinku. Nazdar. To je šikulka. No.